Všechno tak, jak mělo. Dorazili všichni hosti, hosti byli z různých odvětví, takže jsem velmi rád, že se nám povedlo to takhle poskládat i v rámci třeba té Startup Grind Sessiony. A budeme se těšit na příští rok? A celá ta akce, vlastně jsem tady podruhé, protože ta akce se koná podruhé a je taková hrozně inspirativní a milá, takže jsem ráda, že jsem tady byla. Odnáším si zážitky samozřejmě, které tomu patří, osobní setkání, tak to je asi nejdůležitější. Dokonce si odnáším jednu, dvě investorské příležitosti, takže se na ně těším, že se setkám s lidmi a uvidíme, jestli dokážeme jim pomoci k dobývání světa.